Ahoj, čau lidi, já si tam u dalšího videa a vítám vás u nového videa ze hry Stickman Hockey. Jelikož je dneska 11.5. je dneska večer ve 20.15 se hraje zápas Česká republika proti Norsku, tak jsem se rozhodl, že to udělám jako včera, jak to bylo s Českem proti Švédsku. Dělal to velký úspěch, nečekal jsem, že během 3,5 hodiny to bude 5 zvládnutí. Následně pak 13 zhlédnutí během 12 hodin. Takže jsem se rozhodl, že natočím další díl. A jsem se rozhodl, že to bude mít pro. Že to udám pro. Protože Norové jsou slabí. Jo, slabí. Tak abyste z toho neměli to, jako že já. Jo, vyhrál jsem 20-0 v pohodě, jo. Takže jdeme next. A začneme zápas. Tak jo, minuta zahájení. Super. Seká se to furt? Ne, už jsme to pomalu neseká ani, tak to je super. Tak jo. Pojďte. Jde se na to, pojďte. Hertl. Jinak. To, co se stalo, se potvrdilo, vyhráli jsme. Sice ne 12-11, ale vyhráli jsme 5-2, což bylo hodně jako dobrý. Co to bylo, sakra? Offside? Super. Muzika super. A to není copyright. No, prosím, a to není copyright. Tak. Tak pojď. Hop. To je taktika. Nepovedlo a Češi si to ani nevšímají, že norský hráč za jejich bránou. Herkl. Vojáček střílí a je to gól. 0-1 pro Českou republiku. Super. Wow. Takže tam, kde se jedeme dál. Tohle to byla nádherná kombinace. Říkám, že to ani, že to norský útočník vůbec nepostřehl. Co to právě? Jo, super, takže stejně máme puk. To se právě, tohle to bylo nádherný. Češi mají hodně puk. A ty to... Sakra, to byla fakt veliká šance českého národního týmu. Super. A to, co bylo velice nadějná střela, Kovář. A špatná přihrávka na skleničku. Zpátky Kovář, níž na bránu. A nic se nestalo. Po chvilku 2-1. Co to je? A to je 1-1. Norové dokázali během 5 minut vyrovnat na 1-1. To je jak to bylo včerejším zápase se Švédem. Co to bylo? Super. Co to bylo za přihrávku? Bartošák hezky. Škoda, že je Bartošák v bráně. Já čekal, že dáme třeba Francouz. Francouz byl ale však na lavičce, což mě překvapilo. Nevím, co do toho novýho trenéra napadlo, jo, ale... No, ale celkem si dal dobře Bartošák. To bylo, pane, je dovolené bránit. Takže tady je škoda, že tady něco fauly by mohli přidat. Fakt by to ulevilo celý situaci. A pozor, bez střela. A pozor! To nohové se teď snaží ze všech sil. Kráso.
to potom. Super. Super, že já, českého národního týmu. Teď. A teď. 2-1, to je super. Hektlo. To vyhrál, super. Vyhrál souboj s norským útočníkem a puk prokouzl branka golmanovi přímo to. Takže nevím, jaký by mohly být námitky. Že by tu když stejná akce mohla by být Hertlo, ale Hertlo bylo okamžitě okrajem o puk. Sklenička. Kolář. Jde jsem na bránu. To byla pořádná střela. A ne, že ne. Super. Super kombinace. Jo. Nádherná spolupráce na národního českého týmu. Tak. Kolář. A to je fakt velká šance. To jsou fakt velký šance. Ale bohužel. Se mi dařilo. A stav je furt. 1-2. Kraso. To jsem měl pozor, kdyby jeden z českých obránců vystřelil sám na svoji vlastní bránu. Tak a počkejte. A je to sám, jde na bránu. Jaký to bude? No. Norský brankář to vypíchl. No, škoda. A znovu Heklo. Co to bylo? Co to bylo? Počkej, nevzal tam. Protože by to bylo. No. Já to neřeším. Tak jo, to vypadá velice blbě. Český národní tým. Super. Pod velkým tlakem. Teď byli. A teď necháme dát. Škoda. Super obehrávka. Ale bohužel. To jde sám na bránu. To jde pozor. Ojeje. Český golman to naštěstí vychytal. To bylo pěkný přes celé křiště. A to zase, ale teď zase Norové začali utočit. Ale bohužel je to offside. No jako spíš naštěstí, ale offside to byl a to bylo na straně tady Noru. A pojď, super. Tyč dokonce. Offside. Znovu offside, ty krása. Ok, nabenej dneska. Pozor, to nevypadá vůbec dobře. Ale český tým to nádherně vykryl. Jo, pojď. Škoda. Poslám. Nádherná kombinace. Ale to offside, tentokrát ze strany českého týmu. Ach jo. Tak, super. A to byla nádherná kombinace, je to gól! 3-1, jenom 3, pro český národní tým. Hertl opět skoroval. Super.
Tak. Sklenička. A fotky na Hertla. Posílal čtvrtý gól. Taková nádhera. Těm ani na půl minuty dokázali Češi znovu skórovat. Na 4. Tak já. Hertl. Další gol. Tak já jsem český národní tým. Ty dokázali strašně dobrou věc. Mě během minuty dali 3 góly. Krás. 5-1. 1-5. Super. Zapote. Zohorna. A konec první třetiny. Sofie na 5 pro český národní tým. Fakt skvěle a hra českého národního týmu až na ten začátek. Byla nádhera. To, co tady dokázali český národní tým. Tak. Střela další. Další gol. Krása. 1-6. Wow. Nic takového dělo jsem nečekal. Tak pojďte, znovu. No, tentokrát to bylo mimo. Ale no. Což? Vedeme opět gólu. Tak pojďte. Škoda. A teď jde sám na bránu. A je to 6-2. Norové se pomstili za salvu gólu, které přišly z české strany. Velká škoda. Ale furt vyhráváme o 4 góly, což je velký úspěch českého národního týmu. Tak to znovu sklenička, koří znovu poslední taktiku, ale tentokrát to vytáhl německý gólman. Z norský gólman. Co mám v hůzku německém? Znovu Hertlo? Tak nic. No, zásadně se nestalo. Má obehrávka ze strany českého týmu. Tak, vyzkoušíš znovu tu a samou taktiku? Ale ne. Pojďte, op. Jej. Super. Zkoušej novou taktiku. A ta z nějak nevyšla. Když jsem měl volnýho Hertla. Ten by mohl opět skórovat. To pojď. Třeba. No a to byla pořádná střela, která minula bránu. A škoda. Co to bylo? A je, to vypadá špatně, velice špatně. To jsme se obávali, že... A je to 3-6. Švédský tým se začíná... Ach jo, norský tým se začíná zlepšovat v té druhé třetině. Asi dostali pěkný pojeb v šatnách. No. Každopádně, hrajeme dál. Offside. No, tak nehrajeme. Ach jo. Skvělá muzik. Super. Tak. Třeba to nadějně. To další gol třeba? Ne. Tak ne. Ale... Ani nevím, co se před tou bránou stalo. Co tam má půl? Ne, na skytým. Zřejmě, tři. Tak zvolám. Zvolám útok. A zkoušet tohle samou taktiku, která je minula nevíš. Tentokrát jim vyšlo výborně a skórujou. Nádherný.
přes 7. Nádherná muzika. Tak já. Co? Tak. Kožeš znovu tu asanou taktiku, kdyby. A tenkrát jim to bohužel nevyšlo. Bude až moc, máš moc příliš těch norských hráčů. A znovu se mi to nepovedlo a znovu utrčej. A zase se mi to nepovedlo. Ale co to? Tyč! Škoda. Fakt velká škoda. Ze strany českého národního týmu. Tak a znovu. No já musím být neustálým tlakem. Tohle to... Se divím, že tato jejich srdce přežívají. Protože tohle co je největší tlak tady v českým hokeji. Byl kdy zaznamená, podle mého. Tak. A znovu. Nádherný útok. To podle mě brankář nečekal, on myslel, že přihraje. Ale nepřihrá, otočil se rychle a... To. Vypadá to velice špatně. Jo, super, si udělal to Sklenička. To super, super zápas zatím. Tak. Co to bylo? Sakra, dobrý. A český tým vyhazujem. Tak super. A znovu, znovu. Škoda nám. Ta pojď ten. Další offside. Škoda. Ach jo. Celou minutu před koncem druhé třetiny. Stav je 3-7. Možná se zvýší, možná zmenší, ale onom pochybuje, že v tomhle s tom toto nebylo vůbec dobrý. Jde to. A ty zpátky formace. Krásná obehrávka, ale přehrávka se tak moc nepovedla. A znovu útok. 3-8. Gól. Jej. To super muzika. Tak. Super další útok hned. Český tým podnikám. I když nevím, čemu tento. To bylo fakt těsný. Brána, vystřídal Hertla. A Radko Gudas. To pojď, Radek Gudas. Bráně. A nic. A potom ne, nevím, teď to má. Sklenička, myslím, že to měl. Tak jo, ale pozor, teď to nevypadá vůbec dobře pro český tým. To pod tlakem teď, a pak na malinký, a pod malinkým tlakem, protože se z toho i hned dostali, ale teď je tady znovu. Ale Češi znovu vybojovali puk. A znovu, takový to. No to je pružný zápas, a ne že ne. Offside. Wow. Tak pojďte. Ta pojďte. Super. Střela. A tohle to bylo fakt vofousové. Tyč to byla dokonce. Tak to. Super. Češi znovu dostali puk.
Jirenka to vychytá výborně. Tak. A toto vypadalo velice špatná nahrávka. A i tak český, ne, nemám. Musím říct, že český tým už dá kuk. A toto vypadá bez špatná. Tam to fakt platilo. Jako fakt. Sek 0-0-0, ty kráso. Tak tohle to bylo fakt. Tak ty kráso, oh. Wow. Tak tohle to se pojede jen málo, když je do poslední setiny už. To. Ty kráso. To střelí gol. A začala třetí třetina. Tudíž 20 minut do konce základní hrací doby. Tak. Norové se tady zase zlepšili. Od první třetiny dost. A sakra, offside. Super. Pro český národní tým. To znamená muzika. Tak. Super, ne, sakra. Nebyl zakázaný volnění. A to vypadá vůbec dobře. Super. Vyrazují kotouč. Tak super, a teď to je nádherná šance. Vrány, ale nic se, nic bohužel. Tak. A škoda. Offside. Super. Takže super obehrávka. Přihrávka, ale to... Jak já to bohužel vypí. Offside znovu. Ty... nenávidím offside, já to asi změním. Že offside prostě nebudu obehrávat, já prostě mám na góly. Tak. Ale obávám se, že z Itálii, bohužel tady asi zápas nebude, kvůli tomu, že v Chile, že Itálie není. Já snad myslím. Se ještě podívám, ale fakt myslím si, že není. Tak. Tak super. Super výhra u Bully. Nádherná klička. A znovu na bránu. Teď byla nadějný. Ale to už byl faul. Čemu tady je ten rozhodčí? Víš tady to. Jo, tady jsou fauly. Tak. Super. Dětko Gudas. Přihrává. Ale toto byl zákazný foul. Toto je právě dal jako chumelenici. Odletěl úplně ne. Tak znovu. Tak. A Radko Gudas. Přihrává bráně, ale vrána nestihl zareagovat na jeho tu ránu. A teď byla zase bránka nožkej. Tak. A teď další útok. No zkoušej to jen tu taktiku. A nějak se mi to nepovedlo. Ale znovu mají puk a střílí. Ale však se to odrazilo jen od brankářem. To, jak je rychlej. Super. To se nic moc velkého nestalo. Jen veliká šance norského týmu. Což nebylo vůbec podstatný. Tak. A to vypadá velice, to nevypadá špatně. A teď Vrána míří na bránu, ale
No, se to odrazilo od toho, od brankáře norského. Tak a znovu. Katko Gudas však nic neproměnil. A toto byla na krásnou střelu. Sakra fix. Oh, 4-9. Super gol. Českého národního týmu. Tam byla taková chumela něco, že prostě... Sadí nedalo čekat, co se stane. Tak. Rozehrávaj. 4-10. Super. Wow. 9,5 minuty do konce základní hrací doby. Stav je 4-10 pro Českou republiku. Tak. Shot. Ne, tak nic. A ty mi řísal na bránu. Ale nečekal, že se zadu na něj přijde český obránce, sebere mu kotouč přímo z hokejky. Oh. Gol, další gol. A nádherný gol. 8 a 40 sekund před koncem. Základní hrací doby. Super. Stav je 4-11 pro Českou republiku. Tak. Pro neutrální toho. Musí být krásný zápas. Však neproměnili znovu. Ale proměnili už 11krát. To je fakt málo kde. Tak tohle to bylo pěkně na hovno. Tak. A znovu, znovu útok. Pojďte znova. Hop. Nastřela a doráží, ale bohužel už mu to stačilo sebrat. Super. A to vypadalo těsně. Fakt těsně. A dva hned útočníci jdou na něj, aby mu sebrali puk, ale nějak se to padlo a je offside. To je nádherná hudba, fakt. Wow. 5,5 minut do konce. Tak. A teď, můžu jen něco zkusit. Co to bylo? Takže paní si ta výzba to však. Co se to děje? Jo, český tým zálo střílel. 4 minuty do konce základní hrací doby. Stav je 4-11. Češi by mohli dát ještě jeden gol, aby to urovnali jako včera se Švédama. To se podle mě nestane, ale tak... To se dá dělat. Tak pojďte, znova. Offside. Och, jak já offside nenávidím. Uch, jo. Super, bůli jsme opět vyhráli my. Tak ten... To napadlo vůbec dobře. Tak a střílka se byla z veliký dálky. To by bylo něco, kdyby fakt dal gola. To a to by bylo, ale pojďte hoši, dáme ještě jednoho. Tak. To ale... Nohové se furt drží, já věřím, že kdyby věřil, že furt vyhrajou. Teď už nevyhrál. Je minuta do konce základní hrací doby. Tak jo, znova.
Poté. A teď bych si dokonce začal trofat, že to byl i gól, ale... A teď to byla nádherná střela z od brány. 5, 4, 3, 2, 1. Konec. Základní hrací doby vyhráli jsme 11-4. Takže góly 11-4. Shot on goal 108-44. Hity 42-36. Puck position máme my víc. Norové mají více přihrávek. Víckrát puk měli Norové, jo. Faces 1, to nevím, co je. Offsety 7-6 a icing. Super. Protože pokud se vám video líbilo z tohohle unikátního zápasu, můžete dát like a pokud jsi nový, tak i odběr. A uvidíme se u příštího hokejového zápasu tu v pondělí s Rusákama. Snad vyhrajem a čau.